Strana O, plný čtverec, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Jdu počítat a psát. V autobuse sedí tato dívka 1. Přijíždíme na zastávku a 4 cestující přistoupili. Takže tahle ta tam už seděla, tahle, tenhle, tahle ta paní a tahle ta paní přistoupili. 1 a 4 rovná se 5. Autobus se rozjíždí s 5 lidmi, no a přijíždí na další zastávku, kde 5 lidí vystoupí. Takže seděl tam plný autobus a vystupovali 1, 2, 3, 4, 5. Není tam nikdo. 5 bez 5 rovná se 0. No a jdeme na ty příklady. Máme je tady, ale už bez pomoci autobusu, mohu si ale pomoci kolečky. 1 cestující a 4 přistoupili. 1, 2, 3, 4. Autobus se rozjíždí a sedí tam 5 lidí. Na další zastávce 5 lidí vystoupí, tak je poškrtáme. 5 bez 5 rovná se 0. Jdeme na další autobus. Sedí tam 2 lidé. 2 přistoupí, 1, 2, autobus se zavírá, odjíždí a sedí tam 2 plus 2 rovná se 4 cestující. Na další zastávce 1 cestující vystoupí, 4 bez 1 rovná se 3. Takže dál pokračuje se 3 lidmi. No a poslední autobus, první sloupečku, je tam 5 lidí, 1, 2, 3, 4, 5. Nikdo nevystoupil, nikdo nenastoupil, spíš nikdo nenastoupil. Autobus se rozjíždí a je tam stále 5 lidí. Ale na další zastávce 3 vystoupili. 5 bez 3 rovná se 2. Autobus odjíždí a jsou tam 2 lidé. Můžete počítat z paměti, to by bylo úplně nejlepší. Ale pokud ne, pokud vám to nejde, radši si to znázorněte, třeba podobně jako já. Dejte se do práce.